A opatrně, rozbal to opatrně. Děcka to je. Hej, nebude radost. Ještě jednou si zatancuj okolo. Jenny, ještě jednou. Stačí. Vypadne ti to. No tak stavebníci. Víš, jo? Tak teď už nebude jíst ani. Teď nebudete, my budeme jíst a on si to tu bude. To není všechno. Jeníku, to není všechno. Mrkni do té krabice. Tady je spojovací čas. Takže... A ty jsi mu tam dal ty baterky, nebo? Ne, baterky jsou, já nevím, kde je dal víc. Jak je dám? Ne, tady mám, myslím. Dorko, nechej, já to najdu, já vím. Nůžky. Tak si najdí, no. Kde já ti to On tam roztrhnu. nedostane. A oběhni dědu, babičku a všechny a